Tak já všem přeju pěkný den. Ukážeme si, jakým způsobem si zřídit účet u internetové banky Selytra Spy. Je to vlastně taková vaše internetová peněženka, která je v současné době nezbytností pro převod financí jak ze zahraničí na český účet, tak třeba i z českého účtu do zahraničí a je vhodná hlavně pro ty, kteří nějakým způsobem podnikají přes internet nebo mají nějaké zaměstnání přes internet se zahraničním zaměstnavatelem. Zaměstnavatel pak posílá výplatu právě na tyhle peněženky, jednou z nich je třeba i Selytra Spy a dále tahle peněženka je již dále spojená s bankou v České republice, s kterou má samozřejmě nějakou smlouvu a peníze vám pak přeposílá na váš účet v České republice. Převod se provádí v dolarech, v eurech, samozřejmě banka vám to může převést i na koruny, to už záleží čistě jenom na vás, jak si to nastavíte pak v této peněžence. Nemusíte mít strach, peněženka je v češtině, pokud si tady přepnete na český jazyk, můžete si samozřejmě zvolit jazyk, jaký chcete, pokud vám to vyhovuje v angličtině, můžete si to ponechat v angličtině. Takže si ukážeme, jakým způsobem se dá zřídit účet, je to jednoduchý, zabere vám to pouze pár minut, takže si jdeme trošku níž. Zde máte 3 možnosti. Jak vidíte, je to všechno v češtině, takže doporučuji samozřejmě variantu A najdou nám registrační stránky. Takže zde vypíšeme křestní jméno, já už zaregistrovaný jsem, tak já zaregistruji Veroniku, přítelkyni, takže napíšem Veronika, příjmení. Já zase doporučuji všechno vypisovat bez háčku a čárek. Datum narození. Tak povolání. Vybereme povolání. Ona je teďka na mateřské, tak ale tady mateřská není, tak dáme domácnosti. Občanství. Česká republika, to je jasný. Vyberete si nějaké vaše uživatelské jméno, v angličtině to usednáme, takže Veronice dáme, jo. Vyberete heslo, tak zopakujete ho. Tak vyberete ještě sekundární heslo. Zde prosím musí být velké i malé písmena a číslo, jo. Takže to bude vlastně taková vaše další pojistka. Hlavně si to pak někdy zapište, abyste na to nezapomněli. Já si třeba všechno zapisuju do sešitu, protože je to pak důležité, abyste se tam dostali, že jo. E-mailová adresa. Tak, telefonní číslo, to se píše ve tvaru 0420 pro Českou republiku. Takže 0420 606 46 00 15 má Verča země, takže vybereme opět Českou republiku. Provincie, stát, Zlínský. Fyzická adresa, nastavíte adresu. Město, směrovák. Jak vidíte, je to docela jednoduchý. Tak zde je tajná otázka, kterou máte znát jenom vy, takže tady si dáte třeba, nevím, život, tajná odpověď, smrt, jo, nebo prostě, aby na to byla nějaká odpověď. Tak dá se to pak změnit,
Takže já tady dám třeba Veronice Pes a vím, že se jmenovala Rafíček, tak dám Rafíček. Samozřejmě pak se to dá změnit, jo. Tak, teďka to potvrdíte registraci. Tak, teď to pracuje. Doufám, že jsem nikde neudělal chybu, že bude všechno OK. Tak, jak vidíte, gratulace proběhla, registrace je kompletní. Takže teďka vám přijde na e-mail, který jste uvedli v této registraci do 5 až 10 minut verifikační e-mail, který vlastně musíte na něho kliknout a potvrdit, jo. Takže já se zrovna podívám. Jo, takže tady. Takže vám dojde e-mail, ve kterém je důležitý tady to URL, jak máte napsaný, někteří to budou mít zvýrazněné, takže pokud to budete mít zvýrazněné, tak na to stačí jenom kliknout a v ten moment jste zaregistrovaní a aktivovaní a už můžete účet používat. Pokud to máte tak jak já, tak vám nezbývá nic jiného, si celý to URL, celý ten link skopírovat, Ctrl+C a vložíte si ho tady nahoru, jak se vkládá, Ctrl+V, tak a potvrdíte Entrem, jo. Tak potvrdíme. Teď vám vlastně najdou už stránky, jo, takže vy jste vlastně už zaregistrovaní. Takže už se můžete přihlásit. Přihlásíme a pod vlastním tím usernáme. Jo, Veronika to už měla z Lindver, tak je to tady a zadáte to své heslo. Potvrdíte. A jak vidíte, jste ve svém účtu. V účtě si pak můžete nastavit svou banku a kartu debitní, na kterou si pak můžete posílat peníze a naopak zase vybírat peníze pak z účtu. Ale to už bychom si řekli zase v nějakém jiném videjku. Takže jak vidíte, je to docela jednoduché si zřídit internetovou peněženku, internetové banky. Jak už jsem jednou říkal, je to v současné době docela nezbytný krok, pokud si chcete převádět peníze ze zahraničí na svůj účet v České republice. Mně osobně se třeba vyplatilo poslední dobou si tento účet zkombinovat s účtem u Zuno banky, který je vlastně bez poplatku. Peníze si posílám do banky přímo v dolarech a teprve v České republice mě to podle aktuálního kurzu převádí na koruny. Je to mnohem výhodnější, než si převádět v peněžence dolary na koruny a pak si to teprve v korunách převádět na účet do České republiky, protože třeba nedávno byl kurz 18,16, já jsem si to poslal z jiné internetové peněženky, převedené v korunách a pak jsem zjistil od kamaráda, že si posílal přímo ze Solitrustu na Zuno v dolarech a kurz měl 18,86, takže to dělalo nějakých 70 halířů na dolaru. Pokud si posíláte větší částky, tak je to docela citelný. Takže doporučuji, pokud budete mít ten SolitrusPay a nemáte zřízený nějaký jiný účet zatím v České republice, tak si určitě pořiďte Zuno účet. Jakým způsobem si ho zřídit je taky na videu. Takže to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se opět těšit příště. Mějte se pěkně a nashledanou.